Dozámo nabízí nábytek online, který se přizpůsobí vašim potřebám a vkusu. Dozámo nabízí unikátní individualizovaný nábytek online. S námi si můžete jednoduše z domova přizpůsobit nábytek svému vkusu a potřebám. V našem konfigurátoru si vyberte styl, který vám sedí, vložte své vlastní rozměry, vytvořte si jakoukoliv barevnou a materiálovou kombinaci, jakou chcete, sestavte si interiér a jednoduše objednejte. Spolu s designéry vyvíjíme nábytek, který si jednoduše a rychle sami složíte. Jsme Dozámo. Individualizovaný nábytek online.